A co vás tak nejvíc jako nadzvedne třeba u muže? Když se chová jako muž, tedy... Co je to, co vám vadí tak jako nejvíc? V těch situacích, kdy každý týden mění názor, nebo prostě... Když každý týden mění názor, vám vadí? A to dělá já ženský, co? Ne, to ne, ale na nevím, jak sledujete. To narazila. Ne, ale že si to pamatujete tak dlouho, jaký měl názor. Já si pamatuju texty, já mám paměť dobrou. Jo. Mhm. No ne, ale tak samozřejmě každý jsme háklivý na něco jiného. Mysleli si, máte něco, na co jste trošku alergická. Jako. Na to, na co jsou všechny ženský. Máme to, myslím, všechny. Ne, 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 já tohle nemám rád. Já vím, že to nemáte ženský, rád, ale to já zase nemám rád. To by byl jeden druh ženský. Vy se budete hádat i se mnou tady, člověče. Ale jakože jsou všechny ženský jako jeden druh. Ale tak jako na nic nemůže být nic, jako takhle nevyplývá extra. Prostě jste chlapi a díky bohu, že jste chlapi. Jsme každý jiný. Jako. No, jo. Jste ještě nezjistila, jo? No, tak jako v něčem, jo. Někdo je třeba krátkosrstej. Jinej, to, jinej. Takhle, jo, takhle. V čem jste vy jinej? Já. Než jiný chlapy? Ve všem. Ve všem. Než ty vaši chlapy. No. Jo, jo. No to přece nemůžete říct, že chlapy jsou jakový a ženský jsou jakový. To je taková hra jenom. No a proč se říká, že všechny ženský jsou stejný? A to říká jenom někdo, já to nikdy neřekl. No ale já na vás nikdy nenarazila, takže... Možná? Možná. Ta smůla. Vy jste měla bratra někdy. Ne vlastní, ale oni se, tak se poznala, jaké to je mít bráchu. Oni potom už byli jako bráchové, už takový vyprchalo to všechno. A, ale bratr jsme... to je hezký, ne? No jak kdy, no? Pardon, a v čem vidíte to bratrství? No, není tam už takovej ten, já nevím to slovo, takovej ten, já ho vím to slovo, ale já ho tady nemůžu říct. No, jak to? Já ho znám jenom tak, jak se nehodí říct v televizi. Není už to tam, zkrátka ten... Víte, sex appeal? Sex appeal třeba, no vidíte, takhle se to říká. Ta přitažlivost... Bokníka, jako kdyby pípal mobil trošku. Řekli jste si, že tady nebudeš dělat do studu, o to jsem tady já. Ano. Ale že tam nebyl ten sex appeal jako... Ano, to je prostě ta přitažlivost, prostě jo, ta, kterou no já tak... jako štír dost vnímám, takže... Jo, vy jste si to přiřadila, že jako... Ale stačí, ne, já vím, teďka stejně vyšel nějaký nový horoskop a já se ve finále něco úplně jiného, že oni to teď nějak posunuli. Ale, já taky nejsem úplně cajk, nebojte, jako ne, to víme. Ne, to víme, ale ten druhý. A ten druhý a ten třetí, oni byli všichni z té vesnice teda, když to byl barman, ano, barman? Ano, prakticky jo. Tak vy z Řecka nic neznáte, než tu vesnici no. Vlastně. No a proč jste nepřijela třeba někam do města? Ale já jsem měla teda i bytíček jeden v mém městě, jo. Na zimní období, kdy ve vesnici nic se nedělo, takže ano. Ale co se dělo ve městě? Ale v tom městě se nedělo vůbec nic, protože jsem přece měla tu lásku v té vesnici, ne? Vy jste seděla ve městě a myslela jste na něj, že jak je v té vesnici? On někdy přijel i. A on věděl, že jste tady zpěvačka? Ano, to ti mi nejbližší věděli, to musí říct, že ty nejbližší samozřejmě, ale nevěděli to kamarádi, nějaký takový ty povrchní kamarádi, ne? A byl tady někdy? Jeden jo. Jeden jenom? Mm-hmm. Ten nejdelší, teda jako ten vztah nejdelší. To jste řekla stručně, ale to byl který z těch tří? Ten první. Ano, ano. A druhý, třetí už jsem ani nejezdil. Ne. Čemu se to zhoršovalo? Mm-hmm. Čili byste měla jedno ten horšího, ten první řekl, co tady jíme, že tady jíme namočený chleba jako ve vodě a ve nějakých šťávách. Myslel tím knedlíky a ty ostatní už ani nechtěli přijet. No tak... Jak byste to tak zpětně viděla, ten pobyt v Řecku? Zpětně bych to viděla skvěle a pobyt nekončí a tam pro mě to stále domov a jo. Vždycky, no jasně, a zůstávám tam, ale budu tady teď samozřejmě častěji a velmi ráda, protože jakože no uznávám, že fakt je tady líp. No a nechcete zkusit Čecha? Jo, proč jo. Ne? Teď, když jsem tady. Proč ne? Jaký je takový... Přestanu chodit do té řecké restaurace tady v Praze pro a to jistotu, můžete, ale takový nárok nějaký. Ale já žádný nároky ne. Stačí, když se zamilujete a to vy ano, sama nevíte, ale naprosto, a přesně tak. Naprosto čistě. Hmm. A pak jsme, nevím, jestli jsme to probírali, jestli to byla poprvé to tetování. Máte něco nového? Jak je to dlouho, co jsme se viděli? 11 let? 10, 11 let, no. Tohle si to pamatuju. Jsem neměla. Já nevím. Tohle bylo, když my jsme byli spolu, tak to bylo rok 2006 a já to mám od roku 2008. A vy máte jenom tohle? Tohle. Uh-huh. A tohle.
No, víc toho nemám. No, tam je nějaký jméno? To je jméno kamaráda, který aha, už tu není. Aha. No ne, tak ono samozřejmě má to ještě dost prostoru. Takže... Ano, to já s tím počítám. S tím počítáte, ano. Že jo? Vy patříte k těmhle koncepčním. Ano, ano, jdu do toho dál. Jo. Takhle, občas, když jste byla v tom Řecku, dívala jste se na pláži? Někdy jsou starší paní, taky to mají? A ono to dostane trošku. Musíte to měnit a překérovávat takzvaně postupně. Jo, to jde. Ano, to jde. Že to jako, různě to, ale to přibývá ksicht, to teda. Teď je to ksicht. A pak se z toho udělá Austrálie třeba. Třeba. Nebo. Vždycky nějaká varianta. Nebo ono pak dostane takový rysy někdy. No, já to mám přece na místech, který, já se to řeším podle maminky, my jsme tak geneticky všichni tak nějak v té rodině, že v poho. Mámě ta ruka zůstala stejná i dneska, takže teda ta ruka, jo. Jako ruka, no, ruka, tak proto jo. To mám na ruce, no. Ne, ale a když si to necháte dělat, tak to má vždycky nějaký obsah pro vás. Ano, určitě. Ano. A teď třeba s tím zpíváním, vy zpíváte hlavně anglicky, že jo? Ano. Proč ne česky tak? Tak mám nějaký český písně, ale já upřímně opravdu v té češtině nemůžu prodat ten pocit, co ho mám. Co pak? Dusí se. Dusí se. To má si piškotu, no. Se dusíme všichni. No já jsem se dusil taky, jen si dej. Já v té češtině nedokážu tak prodat ten feeling, ty emoce, co mám prostě. Protože já to vždycky říkám na slovy okno. Jako když si zaspíváte slovo okno, tak ho dlouho nespíváte a u toho slova window můžete i, když máte dostatečný plíce, ho zpívat i 30 vteřin, když na to přijde. V tom je opravdu no to rozdíl. Jo, no to je určitě rozdíl. No ale zase to víte, tak angličtiny je všude plno, češtiny je míň, tak ono je to vzácnější. Jakože bychom s češtinou šli do světa třeba. Do světa ne, no ale v Česku je čeština jaksi hodnota, no. A je nádherná, jen se mi v ní prostě nespívá dobře. Nespívá dobře. Muzikál to vy nemáte ráda, ne, že jo? Ne. Byla jsem zvaná mockrát, ale to ne, protože tam právě nejsem herečka, neumím to, jsem takovej ten sám svůj člověk. A tam, kdyby mě do něčeho nastrojili, já bych to neuměla prodat správně. Ale uměla, no tak, vážně? Ale když se na to necítíte, tak proti gustu žádnej disputa. No, ale tak ono s tím zpíváním, že jo, když je ten muzikál, tak je to spojený s divadlem, než to takhle, to jsou koncerty. No a vy, když si naplánujete nějaký koncertní turné, tak jak to pak děláte s tím Řeckem a s kapelou, musíte mít kapelu, že jo? No kapelu mám takovou opravdu nárazovou, protože jak říkám, já to, když je turné, samozřejmě kapela je, ale já mám kamarády, kteří mi hráli na desce a pomáhali mi s písněma, tak když mám plánu udělat tour, kterou udělám na jaře, tak oni přijdou a budou hrát se mnou, ale já jsem taková ta zpěvačka těch half playbacků hlavně. Já bych to ráda změnila, jako o tom žádná, protože jsou akce, kde se to strašně dobře hodí a jsou akce, ale kde opravdu ta kapela chybí. Takže já jsem teďka jsem se překlenula, že chci oboje dělat, protože nestačí mi jenom prostě přijet sama, postavit si mikrofon, pustit něco a prostě zaspívat a za 30 minut odjet. Ale jsou určitý akce, kde to takhle chtějí, takže tam to je fajn. Takže jak to dělám, když vždycky si to naplánuju, tak abych tady byla třeba 14 dní týden a pak třeba 14 dní týden dole v Řecku. V Řecku no. Ale vy máte ještě ten, no vy byste chtěl víc, no to dělá ten pes, ale já vám za tu helmu děkuju a možná jí dám tomu čoklovi na hlavu. No. On pípá, takže máte pocit, že mám pípá mobil, všim jste si to? On tak vykne a vůbec neodvídá držku. No já jsem si ten telefon naštěstí na poslední chvíli vyndal, ale už jsem se lekl před chvíli. A on má zavřenou držku a rytmicky pípá. No ale chtěl jsem se zeptat, a proč je to kurausu? Tak... No dobře, přiznám se, když si to dáte do překladatele na Google, tak vám vyskočí tady tohle, no. Kurausu? Ale ono to je jako správně teda. Čiže on Okamura se možná jmenuje Okamura. Okamura. Co to bylo za změnu jako? Musíte dát přízvuk na to U. To je tam důležité. Tak tady v Česku ne. No tak. Ale jo, ale vy už umíte také trošku japonsky. Skoší. Cože? Co? Trošku jenom. Skoší? Skoší. Skoší je trošku? Je trochu. Skoší je trochu? Skoší. A co ještě umíte? Aisu kurimu. Aisu kurimu, to vypadá jak angličtina. To je ice cream, ale oni nemají všechny slova v japonštině, takže mají převzetý z angličtiny a vyslovují to japonsky. Oni mají převzetý, jo. No spoustu, takže ono, když umíte víceméně anglicky a umíte japonský přízvuk, takže umíte v podstatě i japonsky. No. Tak, já se zatím zeptám tady Heleny, co tomu říká. Vidíte, že takový Japonsko by taky nebylo nezajímavý, že jo? Pro mě? No. S dvouma metrama? No, právě. No, tak to by nebylo zajímavý. To oni by měli problém už vůbec kam vás zařadit. Jako. Tam nepůjdem. Ne? Ne. Tomáši, vy až se převlíknete,
Tak ano. Tohle je ten... No, tohle ten, kolo, ne? On ten trenažér je takovej... Jo, tohle je trenažér, ježiš. Takovej jednoduchý. Vy si dáte jako to kolo na ty válce, jo? No, to jsou tři válce, spojený vidím, provázkem, no. Ono je to taky dost rafinovaný. Čili vy si dáte kolo na ty válce a jedete jako? A prostě jedu, no, tak trénuju a hodím si tam nějaký sprint sem tam, když se zadaří. No, ale... Takže z toho jste se dostal, 50 na 50, byl jste v rekonvalescenci jak dlouho? No, řekněme, nějaký rok to trvalo, nebo já jsem jakoby na to kolo sednul po třech měsících, ale úplně to nešlo teda, tak zhruba asi dva roky to nešlo, takže mě chtěli vyhodit tak trošku. No ne, ale oni vůbec nevěděli, jestli budete moci jezdit a vy taky ne, že jo? No, nevěděl jsem, ale já jsem si to nedokázal představit, že ne. Bych nejezdil, že jo, celý život jezdím, tak najednou bych nejezdil, to přece nejde. No a jinak teda závodíte, ale jste pod tlakem. Dopředu musíte říct taktiku. Jakou pojedete, podle toho si na vás lidi sází, jsou na vás vypsané kurzy. Samozřejmě některý z těch závodníků se rozhodnou, že pojedou za váma, abyste je přivedli do cíle. A vy řeknete dopředu, musíte říct taktiku. Musím říct taktiku dopředu. No. Jakou taktiku? No, tak jsou tři základní taktiky. Senko, Makuri, Oikomi. A... No, to vám dělá dobře, víte. Trošku. Senko, Makuri, Oikomi. Oikomi. No, v podstatě, že pojedete na dlouhý sprint, nebo na středně dlouhý, anebo na krátký, to jsou taky ti úplně magoři, co jezdí až na konec a prorazí to tam. Tak to moc nejezdím většinou. Aha, na dlouhý, to znamená celou dobu první. Dlouhý, to znamená, že třeba 400 metrů do cíle už jsem na špici a třeba za sebou někoho vezu. To se tak jako respektuje hodně, tady ta taktika. Jo. No, ale co je tam... A to, a proč to řeknete dopředu, je to blbý takticky, ne? Aby si na vás mohli vsadit, protože když jo oni si řeknou, a on pojede Senku, on je dobrý Senku, tak to bych mohl udělat, aha, jo. Tak si pak na vás sadí, a potom vy to nedáte, že jo. A tam, když to prohrajete, tak to musí je běsný, ne? Když, no, řvou na vás, jo. Na mě řvali, ať jedu domů a že mě nemají rádi. A věděli, odkud jste? No. Já pojedu asi domů, ne. Však je to daleko, ty vole. A vlastně pak to končí, a, nebo jakoby tady ten prezentační den končí a vy tam bydlíte s těma závodníkama, takže jdete na jídlo, potom jdete do společné sauny a společných lázní, to tam jako... To se dozářil teďko. Se nechci ani ptát, proč se vám to tam líbí, no. Ale... Já ani tak ne, ale ti Japonci se vždycky rozzářili. Jo, a tam jsou hodně Japonci, nebo jsou tam i z jiných zemí? Ne, tam jako... jsou jenom Japonci a 6 závodníků jakoby mezinárodních. Jenom 6? Oni si nás tam zvou kvůli tomu, aby zvýšili jako obraty na těch sázkách, tak každý rok vyberou 6 nejlepších závodníků. Jako takový chrty z dovozu vlastně. No. Tak si nás vyberou, pozvou nás, dostaneme smlouvu. Ještě teda předtím musíme udělat školu a má zkoušky vlastně z toho Keirinu. Když jsem tam chodil do školy a dělal jsem zkoušky z montování kola. A proč? Abych mohl dostat tu licenci. Oni to mají na rok, tu školu, my jsme to měli jenom na 10 dní. Oni mají rok tu školu? Oni se na rok, vlastně rok se připravujou a nesmí ani jako domů, mají tam jeden týden, ještě si to musí zaplatit celý tu školu. A... To je taková země přímý demokracie, koukám. No. A druhá věc je, to kolo máte svoje, nebo vám dají oni? No, to jsem tam přijel a to kolo je vlastně na tomhle kole, na kterým jsem přijel, tak to je to moje jakoby mezinárodní kolo, na kterým závodím velký závody, ale na čem závodím tam, tak to je oceláč, starý, klasický, jak jestli si můžete představit, takový toho starého favorita s těma tenkýma trubkama. No, tak na tom. Ale na to? Proto i ta helma je taková jako hodně prapůvodní, když je úplně nová teda. Skoro. Aha, že se drží ta stará móda? Jako, že se drží stará móda, takže se jede s ocelovýma kolama, ocelový rávky, drátový, žádný plný kola. No a teď, když do vás někdo takhle rejpne, jak jste říkal, třeba hlavou? No, to jsem třeba tam spadl, ale to do mě zrovna nikdo nerejpnul, jsem zhodil já všechny ostatní. Tak potom, oni jsou hodně přísní, ty Japonci, takže jo. Potom závodě hnedka mám prohlídno kolo, no tady tenhle sen ráfek, to se nám nelíbí, takže novej, takže vás ten pád třeba vyjde na 50 tisíc, jo. Si musíte koupit všechno nový na ten druhý den, na ten další závod. No dobře, ale to se nevyšetřuje, jak se do něj šťouchnu, nebo on do vás, nebo... No, rozhodčí to trošku posoudí a buď vám dají, jsou tři diskvalifikace, Ješoču, Juču a... Ašikaku. To jsem přišel machrovat s japonštinou. Ne, vám jenom říkám pravidla. Ne, co jste říkal, že jsou tři teda... Shochu, Juchu a... Shikaku. Shikaku je vlastně... Shikaku. Shikaku je... Co? Je diskvalifikace úplná. To vás pošlou domů, to si zabalíte kolo, jedete domů. A vy, když oni něco říkají, tak posloucháte, jestli zaslechnete Shikaku? No, když to tam není, tak jo, když dobrý. To tam není, dobrý. Tak to mám jenom Shikaku, co? No, to mám třeba jenom za 5 000, když je to
třeba šoču nebo jiuču. A vy mi rozumíte, když na vás mluví japonsky? My tam máme překladatele. Máte, aha. No, takže. Protože vypadá to, že jako to vás baví, ta japonština. Je to takový příjemný jazyk, no, takový vtipný. Oni ti Japonci jsou celkově takový. Máme vtipný. Tady, ne, to známe. Ale, a tak když jste tam třeba ve společnosti, jako závodník tak takovýhle, vážejí si vás? Váží si vás samozřejmě, ale někteří se s váma bavit nechtějí, protože ne. Vás berou jako gaijin, to jsme my, gaijini. Jste no. Gaijin, gaijin, jo. To je vlastně cizák, jo, když bych to tak řekl, aha. Cizinec. A oni nás, hodně z nich nás nemá rádo, protože my tam přijedeme a většinou vyhráváme a bereme jim ty jejich peníze, takže oni... Jo, takhle. Jo. Ale někteří jsou přátelští, ale neumí teda moc anglicky nikdo. A jak na vás třeba reagují Japonky? No, jako je pravda, že s Japonkama se tam moc nepotkáte, no. Jak to tam nejsou, nebo co? Většinou je to takové chlapské závodění a když jsou tam i ženský na těch závodech, protože to teďka začali nově, tak jsou jako odsunutý prostě bokem, aby byli izolovaný od nás, aby jsme se s nimi vůbec nepotkali. No ale tak někde potkáte nějakou Japonku? Tak třeba v Tokiu jako potkáte, no. No ale třeba na večeři někde, ne? Tak asi jo, no. Vy nevíte? Já nevím, jako... No ale že si vy potkáte Japonku, nevíte? No to vím, samozřejmě, potkáte, že? Ale no. Oni se s váma moc nebaví, oni jsou hrozně stydliví. No třeba jenom s váma. To je taky možný, no. Že vědí, že jste tenhle Kairo, nebo jak se to jmenuje? Keirin. Keirin. O, a jak se řekne miluji tě japonsky? Tak to nevím teda. Ale samý švejžužu a to šokaku nevím, a... Nebo jste, sluší vám to? To taky. Fakt taky ne. Ne. To jsem nikdy nepotřeboval, že? Tak co to máte za výbavu teď? Tak já jsem jako šťastně zadaný, takže... Já vím, ona partnerka je tady, že jo? No. Na jak partnerce byste řekl japonsky? Jsem rád, že jsi tady. Hajime mašte. No tohle tady nikdo neskontroluje, že jo? A mě to nesedí, hajime mašte? Hajime mašte. Že jsme si to nechali přeložit, ale... Ne, tak to jako nemusíte. Co? Hajime mašte, jste říkal? Hajime mašte. Hajime mašte? Hajime. My jsme mohli zkusit si to nechat přeložit, ne? Hajime mašte, mě to se nezdá. Vám se to zdá? Hajime mašte? Já mu řeknu z japonštiny, jo. Japonština. Hajime mašte, jo. No. Řeknete to vy, abyste pak neříkali, že jsem měl blbý akcent. Jo? Hajime mašte. Ráda se s vámi setkávám. To je asi jak špatně. Tak to jste docela dobrý. Tak. Já byl vynervovaný, co nám tam vyleze, hele. No, já mám, jako já vám to ani nenutím, že jo, ale... No, já mám gazelí nohy. Já jsem viděl, no. No, no. Že jste spíš takový... Gepard, no. No, jo. No. To byl takový rychlej sprintíček. Vy vypadáte jako ze science fiction nějaký takový. Ne, úplně bych měl strach, jestli to jako pro ten organismus není nějaký divoký takový stehno. Tak můžou být mnohem horší. Viděl jste někdy kulturisty? Já vím, no tak, ale ty dělají jako všechno proto jenom, ale tohle to vznikne kvůli kolu, že jo? No tak záleží, co se vám líbí, no. Ale třeba ty stehna, to je šílený, co vy máte za stehna. To je profesionální deformace. Jo. A to už se nesrovná nikdy? No tak já doufám, že tak následující 3 roky, ne? A pak... A vy, když si koupíte kalhoty, tak se do nich dostanete do normálních lidských? A tak já mám jako docela normální nohy, jsou kluci, kteří to mají mnohem horší. Máte hrozně ty stehna, jako. Takový cyklistický. Já tady mám kolegu a ten má ještě větší stehna, takže. No třeba je nemocnej, ne? No to nevím, já si myslím, že je v pohodě. Jenom ty stehna má trošku větší. A už jste viděl někdy, jak vypadá jako starý cyklista? Já nevím, kam tím míříte, ale... No co ty nohy udělají časem, jako? Tak trošku splasknou, ale jako, tak záleží, jako když jezdíte, tak to vydrží. No jo? Dokud jezdíte, tak jo, a když už pak jsou jenom na špacíře, si to jako...
Nejsou s tím problémy? Já si myslím, že ne. Pokud. Ono vám to zůstane jakoby silný ty nohy, že jo, ale ten objem trošku zmizí. A... Mně se to nelíbí. No, já vám to ani nenutím, že jo, ale... No, já mám gazelí nohy. Já jsem viděl, no. Že jste spíš takový... Gepard, no. No. Jo. To byl takový rychlej sprint. A to už se nesrovná nikdy? No tak já doufám, že tak následující 3 roky, ne? A pak se to... A vy, když si koupíte kalhoty, tak se na nich dostanete do normálních lidských? A tak já mám jako docela normální nohy, jsou kluci, který to mají mnohem horší. Máte hrozně ty stehna, jako. Takový cyklistický. Já tady mám kolegu a ten má ještě větší stehna, takže... No třeba je nemocnej, ne? No to nevím, já si myslím, že je v pohodě. Jenom ty stehna má trošku větší. No jde, ale vleče se to, že jo? No jde to, ale nevyhráváte. Ale a vás to třeba nebolí, když jedete závod takhle v tom sprintu u cíle? No, to bolí úplně šíleně. Že jo? No to je taková bolest. No, tak vidíte, jaký máte stehna. No. Bolí to stejně. Kdyby to aspoň nebolelo, tak bych si to možná udělal. No ale když to bolí stejně, tak proč to dělá? Protože to je prostě vášeň. Tak ale, jak vás baví třeba tady mluvit. A to byste uměl japonsky? To asi bohužel. To neposloužím v tady tomhle tomu. To ještě ne. No ale tak vy se tam učíte. Jak dlouho jste tam? Já byl jsem 5 měsíců, no ale... Ale teďko tam jedete znova, ne? V dubnu bych tam měl jít znovu, protože mám smlouvu na 2 roky, takže... No tak to se vrátíte úplně Okamura. To je zvláštní, že když se mě v Japonsku zeptali, jestli znám nějakého známého Japonce, tak mě prostě nenapadl nikdo jiný než pan Okamura. No kdo by vás taky měl napadnout? Já nevím, on asi žádný známý Japonec není. No, anebo názvy motorek můžete říkat. Suzuki, Honda. Teď jsem závodil v Kawasaki. Kawasaki, no. V Yokohamě. A to jsou pneumatiky. No, tak to je tak jak bychom to, tak pro nás je to trošku daleko, že jo. No, ale tak na to, v jakým jste byl stavu, potom úrazu, to je obdivuhodný. No, je to asi o tom se nevzdávat, no. A potom to jde, když... tomu věříte, aspoň jenom trošičku věříte, protože ono to samozřejmě nejde, že jo? Nejdřív. A nejdřív to nejde, pak to nejde ještě hůř, pak vás vyhazujou. tak pořád ještě nějak zůstáváte u toho a pak se to zlomí. No, ale všechna čest, pane. Gratulujeme. Děkuji. Prosím vás, a mě zaujalo na tasemnici to, jak ona je někde a pak se dostane jinam. To bych chtěl, jestli byste mě to mohl vysvětlit. Ona někde začne nějak, že jo? Jak začne? Takhle, nevím, kolik na to máme času. No, my to myslím pak si, že i diváci by byli asi netrpěliví. Životní cykly parazitů obecně jsou strašně komplikované, strašně zajímavé a konkrétně. Teď jde o to, jestli chcete tu z té Ameriky, anebo jestli chcete jak tu Verikovu. Jak cestuje? No ta Verikova ne, ta jak cestuje? No to je totiž rozdíl. Ta, co je z Jana Vericha, ta potřebuje jenom prasátko, ve kterém se vyvíjejí boubele. A pak si dáte pěkný kus toho vepřového. Zatímco ta tasemnice, co jsme objevili v té severní Americe, mimochodem, ta je i třeba kolem Alpských jezer v Itálii, jezdíte na Lago di Como, Lago Maggiore, nebo Ženevské jezero. No já tam jezero. Nezdím, protože bych tam nechtěl chytit nějaký... Ne, ale vy si tam dáte v luxusní restauraci právě okouní maso carpaccio di perca a můžete si ji přivízt. Ale tato tasemnice má takzvané 2 mezihostitele. Je v planktonu, kde jsou malé larvičky a pak to sežere rybka. No to v tomto případě je to třeba okoun, štika. No a pak přijde někdo, nemyslím vás třeba, dá a sežere tu rybku. Ano. A ona se dostane z rybky... Do vašeho střeva. Ne, počkejte, když to není člověk, tu rybu sežere třeba pták nějaký. To záleží na jaký je to druh, to je fenomén, který se nazývá hostitelská specifičnost. Takže máme... Ta semnice, to je jako s těmi blechami kočičími psí, které na člověka nejdou, tak tady v tomto případě ta semnice v ptákovi nedospěje, ale ve vás ano. A krásně bude růst, můžete ji mít jako můj kolega, u kterého jsem byl teďko ve státech 4,5 roku, může být háklivá na to, když si dáte něco pálivého, pak z vás kousky té tasemnice vylezou. Mimochodem, já tady nechci jaksi dělat reklamu svému panu řediteli a svému kolegovi, ale... ten už s tím byl v CNN. Já jsem mu dal 3 larvy a pak jsem mu říkal, Julo, prosím tě, nejez teda nic jaksi pálivého a nic s čestekem. No, ale... A vylezlo to z něj 2,65 m. To jste si vypěstovali vlastní ústavní tasemnice. A doufám, čili on se ukázal jako dobrá matka pro...
Musím říct, že v tomto byl lepším, nebo je lepším ředitelem než já. Já pokud vím, tak jsem žádného parazita asi neměl. No, ale mě baví tam to, jak ona, jak se dostane, jako jak tak může cestovat tím světem. No, to může cestovat. No a jak? Trošku mě to vysvětlete. Tohle to, že ona někde je, tam začne, já nevím, v planktonu teda, vždycky začne v planktonu. No, tam jsou ty larvičky a pak na je nějaká kam až se může dostat, nebo do kterých zvířat? Tak vy jste říkal, že máte rád tataráka. Představte si, že byste měl tataráka ze zmraženého hovězího masa. No. Byste se asi dost ošklebovali. No. Dneska je poměrně velká móda, že si zaplatíte třeba převoz pacifického, toho tichomorského lososa, nikoli zmraženého, ale na ledu. Ano. Je to mnohem lepší, samozřejmě to sashimi nebo sushi, ale ty larvy tam přežijí. Takže to je ten problém. A takhle se mohou dostat do celého světa. Byl případ v Brazílii, kde ve velmi bohatých vrstvách si právě dováželi ty lososy a pak se divili, protože tam bylo několik desítek případů nákazy touto tasemnicí. No, ale to se dostanou do ryby. A můžou se dostat ještě do jiných živočichů? Můžou se, jsou to psi, jsou to psovité šelmy, patrně to budou lasicovité šelmy. To spektrum těch hostitelů. No, ona si tam v něm ta tasemnice žije. Ano, lebedí si, roste. Lebedí si. A teď třeba ten pes, když je v tom psovi, tak tam už dožije jako? Ona nežije, ona produkuje vajíčka. No ale jako, ona ve mně bude furt snášet. No, bude, no. Poroste? Kolik jste říkal za hodinu? Takhle, uvádí se, že maximální velikost může být až 20 až 30 metrů. Záleží, jaké je vaše střevo, jak jíte a jak jste jaksi hodný na tu tasemnici. Ráno, když se podívám do krku a tam bude něco? Ne, ne, ne. To vás musím zklamat. Tam bude asi něco jiného, ale rozhodně ne to, co si myslíte. Ta vaše tasemnice bude v přední části střeva. Tady? Tam bude přichycena. Odkud bude? Odkud ona vysí? No, zhruba tam, ale bude v těch kličkách, těch metrech vašeho střeva. No, to je jasný, aby si... A postupně, neřeknu, jakým otvorem bude uvolňovat určité části svého těla. Není velký výběr, pokud jde o ty otvory. To jste řekl jako, vy a je její to tak, cesta no. Je daná, jako... No dobře, a co bych já jí nechal? Já bych si řekl, já si ji nechám. Mám psa, já budu mít tohle. Tak se nic nestane. Co? No, na rozdíl no, ne, tady třeba... od Heleny se tím nemůžete tak moc chlubit, myslím si, protože to je krásný pes a každý ho vidí, zatímco tu vaší krasavici by neviděl nikdo. Já bych to je hezký být intimně v takovém vztahu jenom. Dobře, ale jako ona nic doroste... Nic by vám nedělala. A kolik doroste nejvíc? No, když jsem vám říkal, až 30 metrů. 30, a pak už teda jenom tlouste, nebo ne, co? Ne, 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 ona pořád odhazuje části svého těla. Jo, ona malinko odhazuje. No, no, to je prostě továrna, která jenom produkuje jo, články z vajíčky. Jo, či ona si kus no. Odhodí, kus no, si no, dodělá. Aha. To je poměrně jednoduché. A přišel do práce ještě? No samozřejmě a je vynikajícím ředitelem, vynikajícím vědcem. Čili váš ředitel má vaše chovný? Dá se říct, no. A vy sledujete nějak vědecký jejich vývoj? Přiznám se vám, že už nesledujem, ale měli jsme magisterskou studentku, která se zabývala srovnáním vajíček, morfologie, čili tvaru a velikosti vajíček těchto tasenic. Ono jich je několik desítek druhů a musím říct, že materiál z pana ředitele byl jeden ze základních pro vypracování opravdu velmi kvalitní diplomové práce. A bylo to publikováno i v prestižním americkém časopise a myslím si, že pan ředitel jaksi k tomu výrazně přispěl. Tak ještě, že ho máte, že? To máme a jsme ale... na něj velice hrdí. Ne, ale to vůbec je zajímavé, že to by stálo za to studovat právě vývoj tasemnice v různých lidech. No. Jaký to má dopad na tu tasemnici? Třeba tasemnice v řediteli tady Akademie věd, v blondýně, v nějakým dítěti a pak se podívat, jestli ona se tomu nějak přizpůsobuje. Já vás možná překvapím, ale první nákaza, takzvaná self-infection, to znamená, že jste se nakazil sám, byla v roce 1882. A těch lidí, kteří to na sobě studovali, kteří nám pak popsali ty symptomy, to znamená příznaky té nemoci, té nákazy, co to s nimi dělalo, těch bylo několik desítek. Opravdu? Mm-hmm. Takže to není tak úplně nic nového. Díky tomu my víme o tom, co to v nás dělá. Protože nemůžeme jaksi experimentovat s lidmi, to nejde. Pokud vy nejste tak... Takhle, můžete a nesmíte jim to říct, že? No, samozřejmě, což se dřív dělalo, dneska je to etický problém. Ale třeba kdybyste chtěl trošičku přispět svojí cihličkou k rozvoji teda naší vědy, nechtěl byste nějakou... Že bych si vzal larvu? No. Možná, že by to třeba zvýšilo ještě váš velký věhlas? Já jsem ještě vymlácený po minulých pokusech. No,
ale rozhodně nebyli stasemnicemi a to není nic nepříjemného. Mimochodem, my se snažíme v poslední době trošičku jaksi oddémonizovat ty parazity. Jiná věc je, v tropech paraziti skutečně lidi zabíjejí. Ale na druhou stranu u nás, v té, řekněme, západní civilizaci, my bychom možná někdy trošku nějakého červa potřebovali. Jo. Máme problémy s civilizačními, zejména autoimunitními onemocněními. Je tady hodně astmatu, jsou tady nemoci, jako je Crohnova nemoc a podobně, no. Alergie. A patrně to může souviset s tím, že nemáme dobře jaksi vybalancovanou imunitní odpověď. A ty červy to dokážou. Takže jednou možná si vemete vajíčka. Počkejte, ale imunitní odpověď červy dokážou buď tím, že jsou ve vás, nebo že ve vás pěstují tu imunitní. Že jsou v nás a naše tělo se jim nějakým způsobem brání. Máme různé typy imunitní odpovědi a toto proti červu nebo vůbec proti parazitům je takzvaná protizánětlivá část té imunitní odpovědi. My v současné době máme tu složku, která je zodpovědná za zánět příliš citlivou, reagující příliš poněkud cholericky, dokonce i některé, řekněme, části nebo látky našeho těla považuje za cizorodé, za antigen a proto vzniká spousta zánětů, protože prostě naše imunitní odpověď reaguje příliš. Příliš aktivně. Takže vy sníte, a to si teďko nedělám vůbec legraci, já jsem opravdu velice seriózní pán. Dneska, když proto máte Crohnovu nemoc, tak si můžete koupit vajíčka jedné hlístice, prasečí hlístice a stalo se nám, že jeden kolega, je to emigrant, český lékař, který opravdu nám napsal, že ty vajíčka si kupuje a že mu to pomáhá jenom dočasně, takže něco na tom bude. A u nás dokonce se studuje i možnost takzvané parazitární terapie. Čili použití parazitů, kteří nejsou pro nás patogenní, ale kteří snad mohou nějakým způsobem pomoci našemu vychýlenému imunitnímu systému. A ten systém se vychýlil tou civilizací a tím, že jsme vyeliminovali všechny tyhle ty pro nás takzvaně nehygienický a škodící a já nevím co všecko, zvířátka, parazity a podobně? Já mám pocit, že vám ani nemusím odpovědět, vy to všechno perfektně říkáte. Je to takzvaná, jmenuje se to hygienická hypotéza nebo hypotéza old friends, starých přátel. Je to přesně tak, jak říkáte. My nemáme v sobě agens infekčních onemocnění, parazitů, my jsme čistí, vemte si, kolik do sebe nacpeme antibiotik. To už je zase další otázka, nikoliv na mě, ale otázka mikrobiomu, bakterií. A tam už se to odehrává taky, že přestávají fungovat, protože to tělo už je úplně vymlácené. Přesně tak. Takže nakonec se vrátíme možná zpátky. To budeme v lékárně kupovat červy. Dokonce ještě něco. Máte šváby? Už zase nejsou? Nebo šváb bude velmi drahý? Ale možná, že to k tomu dojde. Že jo? No ale teďko, jestli budou k sehnání ty paraziti. Helejte se, když to bude sypat, tak to k sehnání bude. Bude. No to budou ale umělí. To už ta semnice nebudou to, co bývaly. To budou, to si pište. To budou lékárenský ta semnice a to budou lidi říkat, ne, páj, mě, ta udělala metr za 10 let, hele, tahle. A je líná jak prase. A nedělá nic, jenom všechno žere a ještě musím žrát med, ona ho má ráda, nebo to bude. Ne. Jestli dovolíte, já svému řediteli teda navrhnu, až třeba se dostaneme v toho výzkumu takhle daleko, vy byste byl fakt perfektní marketingový ředitel. Budeme o tom jednat. Potom, jestli diváci... Takhle, já tak jenom potom. Si vyprošuji jednu věc, aby to nebylo spojený s tím, že Kraus je expert přes ta semnice. Musíme tomu dát vědecký nějaký název, co byste navrhoval. Mně by se líbila ta parazitologie. No dobře, jestli dovolíte, a potom, až skončíme, tak vám když tak dám kratší přednášku, abyste... No ale ten titul, jo, že bych byl marketingový specialista pro parazitologické využití mikroorganismů v rámci zdravotní péče obyvatel. Já myslím... No. Mně jde o to, aby nám na to VZP dala prachy, víte? Určitě. Já myslím, že když ten váš stručný titul trošku ještě prodloužíme a děláme více sofistikovaný, že určitě ano. A pak to bude chtít pozvat pár lidí z pojišťovny na přednášku. Přesně tak, dáme jim ta semnice. Dáme jim ta semnice, řekneme, my vás jich zbavíme, až nám podepíšete tady úhradovou vyhlášku. No a pak to rozjedeme velký. Přijďte do Budějovic. Hele, dá se zjistit, když mu tu ta semnici nedáme, že jsme mu ji nedali? Když mu to řeknete, tak si bude myslet, že jí má. Že jo. A všechno, co z něj půjde, bude říkat, že jsou to zbytky ta semnice. Ideální biznis. Jsem rád, že jsme se potkali.